Mandarinka ka Tak to pojmenovali Ješka děti z materské školky Hvězdička v Praze 12, o kterého se starali celou zimu a připravovali ho na vypuštění zpět do přírody. Přestože toto rozverné klubko Bodin působí rostomile, namazlení si moc nepotrpí. Nejdřív obrovský nadšení, obrovská radost, pak zjistili, že vlastně to není zvířátko, s kterým si můžou hrát. Není to mazlíček, kousala nás, Píchala nás, smrděla. Přizpůsobit péči tomuto zimnímu spáči není jednoduché. Zvlášť, když přes den spí a v noci ožívá. Než si zvykli na to, že se jí dávají živý červy, vůbec podívat, šáhnout si na toho červa, zkoumat toho červa, je to úplně něco jakoby jinýho. Jak jsi se staral o toho Ježka a co, co jsi všechno dělal? No tak, hmm. každý den jsme mu jí cestili tu klec, takže docela byla čistá, ale, ale pořád jenom tam kakala na ty noviny. Hmm. A co všechno jí takový ježek? Hmm. kočičí konzervy a tam ty čelovy. No proč jste jí dali jméno Mandarinka Bodlinka? Protože Mandarinka voní a Bodlinka smrdí. Do záchranné stanice v Praze se dostane ročně více jak 500 ježků. Většina z nich jsou takzvaná pozdní mláďata, která mají problém sami zazimovat. My jsme postavili domeček pro ježička, co teď s ním bude? Ježička tady vypustíme, protože se tady zková a počká se až do večera, až bude vlastně aktivní, protože ještě jsou aktivní v noci, a se hledat svoji potravu a zabydlí se tady. Dětem i učitelkám se nakonec povedlo vykrmit mandarinku bodlinku z původních 390 gramů na 800. Díky tomu ji zachránili před nepříznivou zimou. David Vilček, Televize Praha.